Dámy a pánové, vítám vás na dnešní debatě, kde se budeme věnovat zavádění výuky nové informatiky na školách zřízených podle paragrafu 16 odstavce 9 školského zákona a nebo na takzvaných paragrafových školách. Dnes se dozvíte nejen úspěšné příběhy a inspirace, ale i nějaké ty nezdary a doporučení, na co si dát při zavádění výuky nové informatiky pozor. Konkrétně se s námi podělí o vlastní zkušenosti se zaváděním výuky nové informatiky a digitálních kompetencí paní Milena Tunkerová, ředitelka ZŠ Kroměříž 1. máje. Mileno, vítejte. Dobrý den. Paní Dana Staňková, zástupkyně ředitele na ZŠ a ZŠ Tišnov. Dano, vítejte. Děkuju, dobrý den. A kolegyně Renata Votavová, garantka společného vzdělávání z Národního pedagogického institutu České republiky. Renato, i vás vítám na dnešní debatě. Děkuji za přivítání. Celou debatou vás budu provázet já. Mé jméno je Josef Dašek a v rámci Národního pedagogického institutu České republiky mám na starosti platformu DigiKoalice. My jako DigiKoalice sdružujeme organizace, mimo jiné i školy, které se věnují digitálnímu vzdělávání a právě skrze různé aktivity podporujeme vzájemné sdílení informací, událostí i dobré praxe a propojujeme organizace mezi sebou. Dnešní debata je naplánována na 1 hodinu a jako vždy se určitě neváhejte na cokoliv ptát v chatu. Nicméně dnes na vaše dotazy nebudeme reagovat průběžně, jak jste možná zvyklí z debat minulých, ale všechny dotazy zodpovíme po skončení debaty. Odpovědi pak najdete u záznamu debaty na YouTube a ten záznam je vlastně pod stejným linkem, jako jste nyní. Předtím, než předám slovo našim váženým hostům, nebo jak už se dnes říká i hostkám ze škol, tak bych rád předal slovo Renatě, která by uvedla dnešní, nebo zarámovala dnešní debatu tím, jak je nová informatika řešena v kurikulu ve vztahu k žákům se speciálními vzdělávacími potřebami. Děkuji za slovo, Josefe. Ráda bych opravdu tohle téma uvedla. Kurikulum pro základní vzdělávání dosáhlo v loňském roce výrazné změny. Objevil se nový vzdělávací obor informatika, ale zároveň s ním do kurikula byla propsána i digitální kompetence. Kurikulum pro základní vzdělávání je kurikulum pro všechny. To znamená, že se podle něj vzdělávají všichni žáci s různými možnostmi, s různými předpoklady a spadá sem i skupina žáků, kteří mohou mít s dosažením těch očekávaných výstupů v RVP ZV jistý problém. Mají jiné možnosti, jiné předpoklady, pocházejí z jiného sociokulturního prostředí a tak dále a tak dále. Pro tyhle žáky platí, že pokud by měli nějaké překážky v tom, aby těch školních výstupů, to znamená toho, co si škola propíše do svého ŠVP, tak když budou mít problémy ty školní výstupy naplnit, tak jim mohou být poskytnuta takzvaná podpůrná opatření. To je věc, která tady funguje od roku 2016, takže nemusíme mít teď obavy, že někteří žáci by nedostali tu podporu, kterou potřebují k tomu, aby se vzdělávali v nové informatice nebo dosáhli digitálních kompetencí. Ta podpora stále platí, je stále legitimní. To znamená, žák, který může mít problémy v tom dosáhnout jakéhosi stupně informatického myšlení, tak buď to na základě rozhodnutí školy při prvním stupni podpůrných opatření, nebo na základě rozhodnutí školního poradenského zařízení dostane podporu k tomu, aby těch výstupů dosáhl. Ta podpora může být různá. Může to být postava, osoba, asistenta pedagoga, jiná organizace výuky nebo dokonce jiný způsob hodnocení. Ale nemějme obavu, že některý žák by na té cestě nebyl podpořen. Určitě dosáhne toho, aby se vyučil nebo aby mohl těch výstupů informatiky používat ve svém praktickém osobním životě, ale i ve svém dalším studijním životě. Já bych možná ještě trošičku uvedla tohle téma vzdělávání žáků z SVP do kontextu s tím tématem, které zastřešuje tu naší diskuzi, ten náš kulatý stůl. Je to téma paragrafových škol, protože tady s námi sedí kolegyně, které v těchto školách působí. Tak já bych chtěla jenom říct, že tohle téma je tady možná trošičku v NPI vytvořeno, možná trošku uměle, protože my tady podporujeme školy, které právě vzdělávají žáky z SVP, a ty školy jsou trošku odlišné jednak tím typem žáků, kteří vzdělávají, ale možná také trošku odlišné těmi svými specifikami, tím složením učitelského sboru, možná také trošku odlišné tím, jaké vzdělání mají jejich učitelé. A proto my tady teď jsme, protože chceme hovořit
o těch žácích SVP, kteří se ocitli v těchto paragrafových školách a chceme ostatním paragrafovým školám předávat nějakou inspiraci, nějakou dobrou zkušenost a chceme, abychom se s nima mohli dělit o zkušenosti, které tady už kolegyně mají. Tak takhle je odpověď na mou otázku. Když vám na otázky odpovídají jako tady Renata, tak jste prakticky bez práce. Takže Renato, já moc krát děkuju za to zarámování. Bylo to vyčerpávající a bylo tam snad všechno. I jsem se nadechoval, že bych něco doplnil a vy jste to doplnila. Takže výborně, děkuju vám moc. Nyní mi tedy dovolte obrátit se už na naše hosty a rovnou je poprosit, jestli by nám mohli představit ty své školy, abychom přesně věděli, s kým tu dnes sedíme a proč tu sedíme. A první bych dal slovo Mileně vám. Děkuju. Tak já jsem ze základní školy Kroměříž 1. máje. Jsme škola zřízena podle paragrafu 16, odstavec 9 pro děti s mentálním postižením. Ve škole máme v tuto chvíli aktuálně 44 dětí, z čehož 39 má lehké mentální postižení, čili jsou na minimální doporučené úrovni. Zbytek těch dětí máme se středně těžkým mentálním postižením. No a novou informatiku jsme rozjeli v září 2021 a to je ten důvod, proč tady asi dneska jsem. Super, děkuju moc. Dano, jestli i vás můžu poprosit. Já jsem ze střední školy, ze základní školy Stišnová. Jsme škola zřízená podle paragrafu 16, odstavce 9. Na rozdíl od paní ředitelky máme kmenově žáky s poruchami chování, kteří se učí na běžné výstupy a pak máme děti s mentálním postižením ve třech třídách, které vlastně jedou na minimální výstupy nebo se vzdělávají podle speciální základní školy. Děkuju moc, jenom bych upřesnil možná kraje, odkud k nám. Já jsem z Jižní Moravy. Z Jižní Moravy. A já jsem ze Zlínského kraje. Výborně, já vám moc krát děkuju za to doplnění, takže vidíte, není to jenom pražská debata tady. Dále bych se zeptal, vlastně, protože Mileno, vy už jste to tady nastínila, že už jste tady zejména, protože už jste že už tu novou informatiku vyučujete od září 2021, ale kdy jste se vlastně o těch revizích dozvěděli a jaký byly ty vaše první kroky, protože chápeme tu specifičnost té situace, tak jestli můžete nastínit. Tak jestli si dobře vzpomenu, tak jsem se o revizích dozvěděla někdy v lednu loňského roku. A protože jsem takový trošku střelec, tak jsem hnedka s kolegyněma se dohodla, že bychom teda chtěli do toho skočit od září. Trošku nám v tom napomohlo to, že v době covidu jsme si tak nějak jako hodně prošli webináře, hodně jsme se naučili, protože na to jsme měli prostor v našich podmínkách a řekli jsme si, že vlastně to chceme dělat celý jinak, celou školu chceme dělat jinak. A to, že nám nabídli, že nám ministerstvo nabídlo, že můžeme mít nové ŽVP a můžeme do něho naskočit hned, to nám vlastně vyhovovalo. Takže my jsme od ledna do září komplet předělali celé ŽVP celé školy a od září jsme do něho naskočili, včetně nové informatiky, včetně digitálních kompetencí. Takže jste to vzali od podlahy. Takže jsme to vzali od podlahy. Dano, u vás. A my jsme na tom úplně stejně jako paní ředitelka, ty revize začaly v tom lednu 20. My jsme už před tou revizí měli informatiku v rozsahu 3. až 9. třída po hodině týdně. Takže my jsme jenom doplňovali digitální kompetence, zaměňovali jsme obsah učiva a vlastně už jsme to jenom přizpůsobovali podmínkám školy, podmínkám žáku, protože u nás se schází jak ten běžný proud, který jede na plný výstupy běžných základních škol, tak vlastně děti na minimální výstupy a už jsme si jenom museli rozmyslet, rozplánovat to, jak budeme dosahovat jednotlivých kompetencí a jednotlivých výstupů. A to jsem tady zapomněla říct, my jsme malotřídní škola, takže vzděláváme žáky několika ročníků v jedné třídě, proto máme vlastně ŠVP nastavené tak, že postupně tu kompetenci zdokonalujeme. Postupně nabalujeme tak, aby všichni žáci slyšeli ten základ a tím neustálým opakováním jsme se dostali tam, kam bychom měli na tu špici, na to maximum těch možností a výstupů. V tomhle směru se tam měli jste, a koukám schválně na hlas, že pro doplnění, Dano, jestli vlastně jste, protože oběd jste, nebo jste nastínili, že jste měli do toho chuť se do toho pustit a měli jste jako pocit, že na to jako ta škola máte, nebo jako cítili jste se připraveni? Jestli můžu začít, já jsem do loňského roku jsem učila informatiku na celé škole sama, takže jsem měla představu, co to jednotlivé věci obnáší. Tam, kde jsem si nebyla jistá, tak jsem se přes internet dostala k panu Pešatovi z Liberce, a k paní Štěpánce Bajerové, která se k nám do Brna přistěhovala ze Šumavy, takže tak jak webináře, různý školení a všechno, takže jsme se posouvali tímhle směrem a bohužel letos, když jsem si to všechno nachystala, tak už informatiku neučím, protože už rozsah povinností mi to neumožňuje. Takže už do toho jenom nahlížím přes různé šablony, přes projekty a vlastně beru se to přímo do výuky, do své výuky.
Ale tak zase ten základ jste nastavila skvěle určitě. Takže... Uvidíme. Zatím si kolega nestěžoval. Tak, my jsme se do toho vrhli trošku z opačné strany. Nám se teda jako víc líbí ty digitální kompetence, ta digitální gramotnost, takže jsme si opravdu natáhli napříč všemi předměty. No a teďka pomalinku, díky tomu, že máme zase tu možnost, tak jsme si utvořili pouze hrubou kostru té informatiky, tak jak bychom si ji chtěli udělat, nebo tak, jako máme představu, a teprve si jako kdyby ověřujeme, pilotujeme sami sobě to ŠVP, jestli to, co jsme si tam vymysleli, je postaveno na reálném základu toho, co ty naši žáci zvládají, jestli to nemáme prostě naddimenzováno nebo naopak podhodnoceno, takže jsme do toho šli trošičku z opačné strany než paní kolegyně. Už jsme to na nás prásknu řešili trošku předtím, takže už jsme něco málo slyšeli, ale je super, že to tu zaznívá, že vidíme, že to vlastně je všude trošku jiné. Já se rovnou přesunu k tomu, vlastně, co bylo klíčové v tom vašem rozhodnutí začít s tou výukou nové informatiky, jestli můžete, Mileno, opět začít. Já už jsem to tady nastěňovala. Klíčové pro nás bylo to, že jsme se rozhodli dělat to úplně jinak. Že prostě chceme celou tu školu postavit na úplně jiném konceptu, než jsme ji měli. Já jsem ve funkci ředitele 4 roky a v podstatě předchozí ŽVP jsem přebírala po bývalé kolegyni. A za tu dobu toho covidu jsme fakt přišli na to, že chceme se úplně otočit do jiného směru, že chceme těm dětem veškeré učivo, ale i tu informatiku představit hrou. Takže nám opravdu vyhovovalo to, že to ŠVP si můžeme postavit celé nové. A plus to, že jsme opravdu prošli velkou řadu webinářů přes covid a měli jsme na to ten čas, tak to nám vlastně nahrálo i k té nové informatice. Mm-hmm. Děkuji moc. U nás to bylo... podobné díky tomu, že já jsem i koordinátorem ŠVP, takže tam jsem si to vlastně společně s kolegyněma táhli, doplňovali jsme. A ono to není o tom, že digitální kompetence by tam nebyly předtím, ta technika se nějak posouvala. Nemůžeme říct, že v roce 2016, kdy prošly poslední revize, že by od té doby prostě došlo k nějaké digitální revoluci, ale ty věci už tam byly a byly i v tom ŠVP, takže jsme to jenom povznesli na tu správnou úroveň a dali jsme tomu ten nový název. Jinak se takřka nic nezměnilo. Mm-hmm. Akorát přibývají nové prvky, tak jak říká paní ředitelka, doopravdy u nás ta výuka nemůže probíhat frontálně, my si musíme hrát, my pracujeme ve skupinách a zvlášť mi na té malotřídce, protože když mám ve třídě 4 ročníky, tak ty děti musí být vedeny k samostatnosti. Samozřejmě mám tam paní asistentku, ale musím nachystat aktivitu, kterou zvládnu a na tohle to je super. Dá se v tom najít ať aktivity s počítačovou technikou nebo aktivity bez počítačové techniky. Super, to je dobře, že to tu i zaznívá, že to je vlastně i bez té počítačové techniky, k tomu se určitě ještě dostaneme. Já se zeptám ještě před tou technikou vlastně na to personální zajištění a vzdělávání těch učitelů. Oni jsou to často spojené nádoby. Vy jste to už taky, Dano, trošku naznačila, že jste vlastně s tím začala sama jako jeden informatik. Já mám sama 5 kolegyň, paní učitelek, máme 4 asistentky, máme paní vychovatelku a můžu říct, že ať distančka nám v tom strašně pomohla, tak vlastně i ty děti do té doby relativně chránění třeba předškolním informačním systémem najednou museli být aktivní a oni to zvládnou. Doopravdy oni to po prvních problémech zvládnou a vzdělávají i své rodiče. To je pak o těch sociokulturních předpokladech. A teď tomu vlastně nabíhají veškeré dotace, protože můžeme započovat techniku všechno ostatní. Tak my jsme do toho šli trošičku jinak. Když jsme se v tom lednu rozhodli, že teda ano, že teda uděláme celé nové ŠVP, tak mým prvním krokem byl audit personálu, takže jsme si všichni přes učitel 21 udělali, v podstatě jsme si zhodnotili, jak na tom jsme a kam se chceme dostat, kam se chceme posunout. Samozřejmě pro nás jako pro paragrafové školy jsou některé ty hodnoty nedosažitelné. Třeba hodnocení dětí digitálně, to pro školy našeho typu vůbec není reálné, abychom se dostali třeba na C1. Takže udělali jsme si ten audit, teď nás čeká druhá půlka, kdy si ho uděláme zase všichni znova a zkusíme se podívat, kam jsme se posunuli, protože já věřím tomu, že jsme se posunuli. Mm-hmm. Protože pokud chci vyučovat informatiku nově, pokud chci vsouvat digitální gramotnost do svého předmětu, tak se musím posouvat především já sám. Mm-hmm. Takže takto jsme to udělali u nás na škole. Vyšly nám z toho nějaká data a ty data dle mého názoru byly docela pozitivní. Mm-hmm. Takže druhým krokem potom bylo si v podstatě jako kdyby najít další a další školení k tomu, nebo další a další webinář.
webináře, což byl malinko problém, protože pro naše školy paragrafové těch webinářů tolik nebylo. Já jsem se původně snažila se trošku infiltrovat i do webinářů a školení pro běžné školy, ale úplně to není to, co bychom chtěli, takže potom se mi podařilo dostat kontakt právě tady na Renatu a spolu jsme rozjeli webináře pro paragrafové školy a teď bych jí možná předala slovo, protože ona je ten koordinátor a ten garant, který za tím celým stojí, takže poprosím. Tak, teď nevím, Josefe, jestli jsme se neposunuli nějakým směrem, že už budeme zároveň prezentovat věci, které jsme spolu udělali. Můžeme stručně a pak doplnit. Dobře, děkuju. Z toho, co řekla Milena i Dana, je jasné, v čem jsou ty paragrafové školy specifické. A už to tady zaznělo. Jsou specifické tím, že učitelský sbor není tolik početný většinou jako u běžných škol, že ti lidé nejsou didaktici těch jednotlivých oborů. To znamená didaktika informatiky, jestli se nepletu, ani Mileno ve svých řadách nemáte. Přiznám se, já jsem absolventka katedry technické informační výchovy, ale hodně, hodně dávno. A my nemáme. Takže tam ta specifika těch škol jsou opravdu svá. Takže to, co Milena řekla, tak opravdu tak fungovalo, že ta metodická podpora pro paragrafové školy musela vzniknout, protože to, co bylo připravováno pro školy běžné, není úplně upotřebitelné pro školy toho velikosti, toho složení žáku, je toho složení pedagogického sboru. Takže my s Milenou a samozřejmě i s dalšími teď připravujeme vzdělávací programy, které půjdou za paragrafovými školami. Máme připraveny dva díly webináře, jeden směřoval za řediteli škol, druhý směřuje za učiteli informatiky přímo, týká se toho prvního tématu informatiky, to znamená data, informace a modelování. Připravujeme pro ředitele paragrafových škol pravidelný newsletter, připravujeme pro něj akce typu kulatého stolu a hlavně se je snažíme dát nějak dohromady, vytvořit z nich možná nějakou komunitu, která by navzájem mohla ty své zkušenosti sdílet. Mm-hmm. Děkuju moc za to doplnění. Já ještě se vrátím vlastně k tomu, co tady zaznělo od Mileny, ten profil učitel 21, že vlastně to si může udělat každý, že jo? A my se to snažíme k tomu nabádat právě, aby to bylo využíváno. A zeptal bych se, Dani, jestli to vlastně využívali taky. Ne, my jsme to vůbec nevyužívali. To byla nová informace někdy z letošního roku, kdy jsem se k těmhle informacím dostala jako zástupkyně ředitele. Do té doby bohužel dámy byly utajeny. Tak to je možná i zpětná vazba pro to, jak to lépe nasvítit, řekněme. Třeba já můžu říct příklad dobré praxe u nás z Jižní Moravy. Krajský úřad ve spolupráci s evropskýma dotacema rozjel program Center metodické podpory, kdy vlastně naše typy škol podporují integrované žáky podle typu postižení ve velkých základkách v tom běžném hlavním vzdělávacím proudu. A to má docela úspěch a vlastně teď jsme jim představovali i tu informatiku z pohledu těch minimálních výstupů, což paní učitelky byly velmi rády, sami říkali, že vlastně byly překvapeny, co všechno můžou použít a co můžou využít a že to určitě v té škole někde mají. Možná, Josefe, mohla bych jíst. My jsme tady totiž asi neokomentovali ten termín minimální doporučená úroveň pro úpravy očekávaných výstupů v rámci podpůrných opatření. To bych si pamatovala. Tady totiž zaznělo, tak bych jenom chtěla říct, že to jsou snížené výstupy, které jsou součástí toho kurikula, které bylo revidováno. A jsou to výstupy, které směřují za žáky s lehkým mentálním postižením a právě velká část těch paragrafových škol, které se snažíme podporovat, vzdělávají právě žáky s kognitivním postižením a to znamená, že ty minimální doporučené úrovně jsou výstupy, které realizují ve svých školách. Takže proto tady zaznívá tenhle ten termín a i proto teď vlastně tvoříme nějaké webináře, které jsou obsahově trošičku odlišné od těch webinářů pro běžné školy, protože ten vzdělávací obsah je odlišný. Děkuju. Já děkuju za doplnění, to určitě vstupujte, doplňujte, je to velmi vítané, takže úplně v pořádku. Já bych se jenom ještě zeptal k té analýze, protože mi přijde to důležité, respektive zaznívalo to i v jiných debatách předtím, že to je důležité udělat, tak jestli jste vlastně, jestli máte představu, v čem ti učitelé potřebují nejvíce pomoc, že tedy samozřejmě vedlo to k tomu, že jste se dali i takhle dohromady, vznikají nějaké webináře vlastně nebo i ta centra metodických podpor vlastně jsou vyhledávána a tak dále, tak jestli máte představu, v čem ti učitelé vlastně nejvíce tápou, řekněme v tomhle směru, jestli se to teda dá nazvat? Za mě se bojí.
Bojí. Bojí. Mají, možná tam není motivace, možná tam je strach z nového a neznámého, protože najednou mají učit informatiku, najednou po nich někdo chce něco s digitálním, nikdo to po nich nikdy nechtěl. Jo, dříve se to učil Word, Excel dobře, ale najednou po nich chce někdo něco nového. Jasně. Takže ukázat za mě, zjistit si, jak na tom jsem, zjistit si, kam se můžu posunout a zjistit si, že vlastně to, co se po mně chce, není taková hruze, že jsou to ve většině případů věci, které běžně používám. A už se dějí často. A už se často dějí. Možná překlad těch cizích slov použitý v RVP, protože v prvotní chvíli se člověk neznalý lekne, cože to tam má dělat a ve finále zjistí, že to je o střídání třeba barviček, takže už je to pak o názoru, ale to dělám, říkám, no vidíš, takže to musíme dát akorát nějaký hezký název. Jasně. Přesně tak. Jo. Super, to je důležitý taky vlastně udělat si nějaký slovníček pojmu, že to vlastně ty věci. A ona vlastně, třeba já jsem u nás v tom ŽVPčku, který jsme spravili, tak zůstal kancelářský balík, takže Word, Excel i tak děláme, protože mi přijde, abychom to s těma dětma neudělali uceleně v té informatice, tak nám to tam chybí, protože ty minimální výstupy jsou v rámci českého jazyka matematiky posunuty vůči běžným základním školám a pak nám tam chybí hodinový dotace. Takže vlastně část té informatiky je věnovaná i tady tomuhle, protože ty naše děti to potřebují někde zopakovat, zafixovat a ten informatik jenom přece to zastřeší. Já nemůžu chtít po paní učitelce z češtiny, aby v rámci učiva českého jazyka tam ještě vysvětlovala, jak formátovat text ve Wordu. Jak ho stylisticky napsat, ano, správně, ale jako sformátovat už by měl učit ten informatik. Tady já možná budu Dano trošku oponovat, protože máme poměrně velké množství disponibilních hodin, takže my třeba u nás na škole jsme to udělali tak, že jsme si ty disponibilní hodiny opravdu jsme si navýšili matematiky a české jazyky. A ten kancelářský balík, který vy máte v informatice, tak my opravdu souváme do českého jazyka a my do matematiky. My jsme dětem dopřáli pracovní vyučování. No, tak já doufám, že v nové revizi toho těch disponibilních hodin budeme mít ještě víc. Ano, A budeme si s nima ještě moc trošku víc disponovat. Ano. Je super, že jsou ty odlišné přístupy i v tomhle. Nám spoustu disponibilních hodin vzal druhý cizí jazyk, což pro děti s mentálním postižením si přiznáme asi obě dvě, nebo všechny tři, že je těžká zbytečnost. Jo. Ale i tam máme naději, ne? Nové revizi. Ano, všechny ty věci, co tady zaznívají, vlastně jsou takovými aktuálními otázkami, které jsou řešeny v souvislosti s velkými revizemi. To je pravda. Děkuji. Tam se těšíme všechny asi na změnu. Ano. Což mimo jiné ukazuje i tu souvislost těch malých revizí směřujících vlastně k těm velkým, respektive k tomu, jak je potřeba, aby se to vzájemně doplňovalo. Já moc děkuji za ty odpovědi. Zeptám se, nebo přijdu k další otázce, vlastně jestli jste, a znova už to tu zaznívalo, ale jenom spíš, abychom si to utřídili, jestli jste se soustředili na tu výuku nový informatiky zároveň s tím rozvojem digitálních kompetencí v předmětech, protože jste vlastně, Mileno, říkala, že nejdřív bylo to naopak, že nejdřív ty kompetence a teď ta nová informatika. Jo. Tak jestli to můžete třeba ještě rozvést. Vlastně, určitě můžu. Poprosím Danu, aby... My totiž máme, nebo disponujeme na škole velkým množstvím robotických hraček. Máme to uděláno tak, že v tuto chvíli máme 7 tříd a protože máme poněkud málo dětí, tak vždycky od každé té robotické hračky si zakoupíme pouze jednu. A každá paní učitelka má na starost jednu tu robotickou hračku, takže jedna má na starost Bluebota, jedna má na starost Emptinyho, jedna má na starost Sferu, jedna má na starost Ozobota. A nosí si ho sebou do té svojí výuky. To znamená, mám šikovnou paní učitelku, která má Bluebota, ale když jde učit angličtinu, tak si ho vezme sebou do té angličtiny. Takže my jsme tu digitální kompetenci, ten rozvoj měli dřív. A tu informatiku jsme si vlastně doplňovali až potom, protože jsme si řekli, hele, tak tu robotiku už máme obsaženou vlastně v těch ostatních předmětech, tak pojďme doplnit to pemzum toho učiva té informatiky a pojďme jim teda dát to další. Jo? Takže u nás třeba ve škole úplně informatiku učíme bez digitálních technologií. Což je velmi zajímavý příklad dobré praxe a určitě by možná někoho zajímalo potom více, tak když tak se k tomu vrátíme. Dano, tak to my jsme začínali právě bez těch robotických hraček. No máme školu zasíťovanou, máme školu vybavenou Wi-Fi technologií, máme přenosnou počítačovou učebnu, takže nám to tam jakoby v tomhle směru jsme fungovali relativně dobře. Dá se dělat spousta věcí bez stolního počítače, ale
ta robotika, ta nástavba nám tam chyběla. Takže s tou jsme začínali letos, tu jsme pořizovali a teď hledáme vlastně cestu, jak to aplikovat i do těch ostatních předmětů s tím, že paní učitelka dětem v tělocviku ukazuje digitální hodinky, ukazují si krokoměr, k čemu všechno to je. A to už tam ale bylo i předtím, než se tam objevily ty oficiální názvy, než nám tam přibyly ty škatulky. Yes. Takže teď je to akorát oficiálně pojmenované. Děkuju. Na to si chcete doplnit určitě? Ne, myslím si... Ne. Jsem teď koukal, jestli byla tak zamišleně. Děkuju, protože já tady ty názory Dany a ten postup slyším poprvé. My se tady spolu setkali osobně taky poprvé, takže mě to zajímá, poslouchám to jako velmi zaujatě. Jo, to je Ale jakoby přiznám se, metoda paní ředitelky, kdy každá paní učitelka má svoji robotickou hračku, kterou aplikuje, se mi strašně líbí, takže to zrealizujeme. Takže kolegové se mají na co těšit, s čím přijedu. Prahy. Takže pozor do Jihomoravského kraje. přijdou novinky, to je správný. Chci se zeptat, bylo to potřeba, a znova jsme se už toho trošičku dotkli teď při té předchozí otázce, bylo potřeba ze strany vaší školy uvolnit nějaké masivní, tady bych to potrhl jako prostředky, na zavedení výuky nové informatiky, nebo to vlastně nebylo tak hrozné, protože vlastně jsme si došli i k tomu, že se to učí bez těch hraček. Tak co se jako té masivní digitální, nebo masivních peněz týče, asi bych neřekla, protože jsme disponovali počítačovou učebnou, podařilo se nám poměrně dobře využít šablony, takže jsme si pořídili část věcí ze šablon. Jak jsem říkala, máme od každého toho robota máme jeden kus, takže nemusíme kupovat nějaký obrovské sady. Tím, jak je nás málo, jak máme 44 dětí, 15 pedagogů, tak nemusíme kupovat nějaké velké masivní sady, které jsou vyloženě drahé. Ty roboti se pohybují v řádech tisíců, jo, když vezmu nejlevnějšího, který je někdy okolo tisícovky, po nejdražšího, který máme za 5 000, takže vždycky se v tom rozpočtu dá nějaká ta korunka někde ušetřit. No a v neposlední řadě samozřejmě využíváme různé projekty, snažíme se najít si projekty a těch je teďka spousta, protože všichni do toho teďka jdou, do té digitální gramotnosti. No a úplně v neposlední řadě musím pochválit naše sponzory, moc krát děkuju. Naše vedení tomu vždycky přálo těmhle věcem. Je pravda, že nějaké prostředky se vždycky našly, spoustu techniky nám platily šablony, tak asi jako všem školám. Takže teď jsme obnovili ještě počítačovou učebnu, tak abychom měli všechno sjednocené na jednotném systému, takže to se nám povedlo. A teď říkám, půjdeme cestou paní ředitelky, že doplníme vlastně to, co ve škole máme, tak aby, líbí se mi ten nápad, to se mně líbí. Tak aby každý pan učitel se naučil s něčím a tu výuku o to mohl obohatit. My to v podstatě opravdu děláme tak, že každá paní školka má svého oblíbence, jednoho jediného. Tím pádem nám nezůstane ležet ve skříni žádný. Své domácí mazlíčky. Tak, přesně tak. A druhá věc, navzájem se inspirujeme. To znamená, my máme každé pondělí vždycky ve 2 hodiny Inspiro, kdy je to dobrovolné, všichni pedagogové, kteří chcou, tak se sejdou a jeden kolega si vždycky pro ostatní nebo kolegyňka si pro ostatní nachystá jako kdyby výukovou hodinu s tím svým mazlíkem, s tím svým robotkem. A vlastně předává ty zkušenosti, jak se s ním pracuje i těm ostatním. To znamená, že sice ano, každý pedagog má svého mazlíčka, ale když si ho chce půjčit kolega z vedlejší třídy, tak ví, jak s ním má pracovat, umí s ním pracovat a může si ho v podstatě kdykoliv půjčit. V tomhle směru se zeptám, funguje to jenom v rámci vaší školy nebo vlastně inspirujete i směrem B? Inspirujeme i směrem ven. Ano. Tímhle tady to Inspiro je teda jako naše školní, nicméně ho máme otevřeno, takže pokud je někdo poblíž Kroměříže, tak každé první pondělí v měsíci ve 2 hodiny u nás ve škole, ale myslím si, že tím, že inspirujeme i směrem ven, tak se ty paní učitelky jako kdyby trošku ještě jinak k tomu musí postavit, že při něco jiného je, když vysvětlujete toho robotka nebo pracujete s dětmi a něco jiného je, když máte vysvětlit funkce jinému pedagogovi, jak to má používat. Takže my jsme teďka momentálně navázali velmi dobrou spolupráci s kroměřížskou MAP, s tím akčním plánem a pomáháme jim v podstatě s digitalizací v mateřských školkách, kdy paní ředitelky, paní šloky z mateřských školek se na nás můžou nakontaktovat a naše paní učitelky jezdí, vždycky vezmou toho robotka a jdou do mateřské školky ukázat, jak to funguje. Takže inspirujeme i ven. Skvělá praxe, zeptám se. U nás funguje MAP taky, skvělé. Dokonce vlastně v rámci městské knihovny zřídilo digitální laboratoř, takže teď jdeme s dětmi navštívit digitální laboratoř, abychom si vyzkoušeli pomůcky, které by se nám mohly osvědčit do školy. A ta spolupráce je tam navázaná vlastně hlavně na bázi těch základních škol v rámci toho MAPu. Super, děkuju moc.
Znova, už jsme se toho dotkli, ale možná ještě trošku rozvést to vzdělávání na vašich školách nebo vás přímo, aby ta výuka byla v souladu s tím RVP, tak vy už jste tady naznačovali, že jste nejenom možná využili nějaké podpory třeba právě NPI nebo jiných, ale dokonce jste se zapojili teď do tvorby té podpory jakoby dál. Tak si chci zeptat, jestli vlastně v tomhle se třeba něco chystá, i když to si řekneme určitě na konci, nebo Renata určitě pozve, ale vlastně teda, kde jste se vzdělávali, tak aby ta výuka byla v souladu s RVP, nebo hledali tu inspiraci a jestli jste využili přímo té podpory NPI nějakým způsobem. Tak já už jsem to tady říkala, že jsem to hledala. Snažím se využívat různých zdrojů. V podstatě, jakmile tam v tom webináři je nějaký slovíčko digitální, robotický, tak mě okamžitě svítí červená kontrolka a jdu se podívat. Myslím si, že tohle funguje perfektně u nás ve škole, takže mý kolegové už to mají jako podobně, mají to stejně, takže si tak jako předáváme, hele, tam ten webinář je super, když se na něj podívat. No a co se týče NPI, snažila jsem se najít pro paragrafové školy něco, no a nevyhovovalo, tak potom došlo k tomu, že teda jsme začali něco vytvářet. Zkusili jsme první ty plovárny s Renatou, to bylo hrozně super, tam jsme se tak lehce začali inspirovat s kolegy a teď vlastně v tuto chvíli rozjíždíme, nebo máme rozjetý ty dva webináře, jeden je teda pro ředitele škol a pro zástupce a pro všechny, pro koordinátory, protože my to máme takhle jako v jednom balíčku, nemáme zvlášť pro ředitele, pro koordinátory, pro zástupce. A ten druhý je z toho celku, vlastně máme v plánu 3 nakonec ještě, kdy jeden bude ta informace, druhý bude krokování nebo kódování, algoritmizace a ten třetí bude informační systémy. Digitální technologie jsme se shodli, že vynecháme, protože oni se vlastně všemi těmi třemi webináři budou prolínat. Yes. Takže tímto je to i pozvánka, ochutnávka. Mnohdy se nám stane, že mé vlastní kolegyně se přijdou na ten webinář podívat a jsou tam potom takovým tím žhavým elementem, který nám do toho trošku píchá, trošku nám to rozhazuje, ale... Přichází nachytřené dopředu. Přesně tak. Ale děkuju moc za to. Určitě k těm konkrétním pozvánkám se určitě ještě dostaneme. A zeptám se Dani. My jsme využívali vlastně to, co nám uspůsobilo MAP, webináře SIPA, NPIčko. Vlastně to, co bylo, tak jsme si vyzobávali pro běžný základky. My jsme teda šli tou cestou těch mateřinek, protože mně přišlo, že tam jsou ty jednodušší věci, že tam se můžeme taky inspirovat. A pak říkám, pan Pešat, to byla cesta, kde k nám přijel až na Jižní Moravu, dovezl spoustu věcí, dokonce nám je půjčil. Takže distančka, pak děti chodili na distančku, my jsme učili na osobních konzultacích, takže děti přišli, wow, co to tady máme, a hráli jsme si, takže my jsme si to vyzkoušeli vlastně při té práci den na jednoho. Takže vždycky čekalo nějaké překvapení, co se to bude zase dít. Takže ve finále i motivace, proč dojít do školy, když nemusím. Čeká na vás robotický domácí mazlíček tam. Jo. Super. Já bych se rovnou obrátil na Renatu a byť už jsme tomu vlastně trošku jsme to předběhli předtím, tak třeba i u toho newsletteru bych se zeptal vlastně na koho je za cíle nebo kde lze se přihlásit k odběru nebo jak je možné se vlastně ho obdržet takhle pro někoho, koho by to zajímalo a jestli můžete popsat tu metodickou podporu právě při té tvorbě ŠVP, která ta NPI to... Jo, děkuju. Díky. Já bych možná začala tím, co si teď může každý stáhnout. Teď si každý může z našeho webu NPI, revize EDU, tak na tomto webu jsou vytvořené záložky, které jsou speciálně pro téma společné vzdělávání. Je tam záložka, která se vztahuje k informatice a je tam záložka, která se vztahuje k digitálním kompetencím. Tyhle ty materiály vznikaly vlastně zároveň s tím, když došlo ke změně v kurikulu, takže jsou to dokumenty, které tam visí vlastně už od počátku té implementace revizí kurikula. A myslím si, že jsou stále aktuální a školy, které se teprve chystají na změnu ŠVP, mohou těchto dokumentů využít. Takže co tam konkrétně najdou? Najdou tam rozpracování té minimální doporučené úrovně do jednotlivých ročníků, protože minimální doporučená úroveň je v kurikulu definovaná pro 5. a 9. ročník a tyhle ty výstupy stanovené potom škola musí nějak rozpracovat do jednotlivých ročníků, takže na webu Revize EDU je možné najít rozpracování téhle minimální úrovně do jednotlivých ročníků. A to, co tady už zmiňovala Dana, že ty termíny mnohdy nejsou úplně na první srozumitelné a pochopitelné,
Tak to je ošetřeno právě tou konkretizací, protože s týmem učitelů právě z paragrafových škol jsme to MDU možná trošku ličtějším jazykem popsali a rozkrokovali tak, aby těch výstupů bylo možné v 5. a 9. ročníku dosáhnout. Jsou tam i nějaké příklady učebnic, které jsou sice pro běžné školy, ale jsou pro nás využitelné. Jsou tam zároveň i takové typy do výuky. Mm-hmm. A to rozpracování těch MDU jsme vlastně připravili ve dvou variantách. Jedna je taková, když je žák s nějakým handicapem integrovaný v běžné škole. To znamená, že se hodně přizpůsobujeme tomu, jak budou postupovat běžní žáci, tomu tempu i tomu obsahu. A ta druhá varianta je určená pro ty žáky, které jsou vzděláváni ve skupině, jako je to třeba ve třídě u Mileny. Takže s tímhle už teď mohou učitelé, ředitelé pracovat. Zároveň mají k dispozici i takový materiál, který jim pomůže s rozvojem digitálních kompetencí žáků v jednotlivých oborech, předmětech. Protože Jana i Milena říkají, že je to věc, která je pro ně běžná, nedělá jim problém. Ale umím si představit, že někteří učitelé z toho mohou být trošku zádumčiví a nevědí si rady. Takže pak je možné na revize EDU otevřít dokument, kde jsou pro ně k dispozici ty minimální doporučené úrovně. To znamená výstupy, kterých by u svých žáků mohli dosahovat. A u těchto minimálních doporučených úrovní jsou jisté komentáře, jak se k tomu dosažení dají použít digitální kompetence. Takže pokud žák čte nějaký text, je to výborné, ale on může číst elektronický text. Takže poznámky tohoto typu jsou plně k dispozici. A tyhle materiály už jsou tam zavěšené už od ledna 2021. Učitelé s nimi mohou pracovat. Takže to je takový ten jeden balík těch textů, té metodické podpory. A ten další balík, To jsou vzdělávačky, to je vzdělávání, které je tam pro ně připraveno. Milena to popsala lépe, než bych to popsala já. To znamená, že zmínila webinář pro ředitele, zmínila webinář pro učitele a na tyhle ty akce se dá přihlašovat. Mm-hmm. My na tom webu Revize EDU máme speciální dlaždici, na ní jsme teda s Milenou hrdí. Takže když se podíváte do složky, jak vám můžeme pomoct, tak tam je dlaždice paragrafové školy. Přesně si dostanou do přihláškového systému a už jsou tam vyvěšeny termíny webinářů. My už trošku se snažíme končit s tím webinářem, který je určený pro ředitele. Mm-hmm. Takže ještě pořád tam ale nějaké termíny jsou, ale je samozřejmě možné pro ty ředitele, kteří už ten webinář viděli nebo kteří nemají čas, tak je pro ně připravený i záznam, který už jim byl poslán v rámci toho newsletteru. K tomu se ještě vrátím. A teď teda se rozjíždějí ty další webináře. Tam bych jenom chtěla říct, že na ně nejsme s Milenou sami, máme tam nového kolegu. Ano. Měli bychom možná Marka pozdravit, ano, doufám, že se dívá. Marka, pozdravím. Marek je učitel z paragrafové školy, ale je to informatik, takže nám do toho vnáší takový trošičku jiný úhel pohledu. Takže ten webinář, který jsme teď s Milenou připravovali, který už vlastně předvádí ten způsob, jak žáky učit to téma data, informace a modelování. Vlastně jsme se stavili tak, že jsem tam já zavěsila ty aktivity, jak já to dělám v 8. a 9. ročníku u žáků s mentálním postižením. Milena, Marek, a překvapilo nás, jak rozdílně se dá těch stejných výstupů dosáhnout. Ano, Milena většinou velmi inspirativně prostřednictvím digitálních technologií, Marek prostřednictvím tabulek. A cíl vlastně dosahujeme úplně stejně, ale jenom úplně stejný cíl, ale jiným způsobem. Takže to jsou ty vzdělávačky, na které se mohou už teď lidé hlásit. My jsme je nechali úplně otevřené, nebyli jsme si jisté, jestli je dobré prostředí, kde na tom webináři jsme teď měli dost přes 100 účastníků, protože jsme si nebyli jisti, nakolik se budou učitelé ptát, ale zvládli jsme to i v tom velkém počtu, takže je to teď otevřený úplně. A začali jsme teda s Milenou a s Markem připravovat i další díl webináře, který už teda bude za programováním. A protože o těchto věcech chceme učitelům dávat informaci, chceme, aby o tom věděli, tak už dvakrát odešel ze strany NPI newsletter. Ten newsletter odchází na 400 unikátních adres, což jsou školy paragrafové pro žáky s mentálním, zrakovým, sluchovým postižením, školy při dětských domovech a snažili jsme se i vytipovat nějaké speciální třídy. Kdyby byl mezi posluchači někdo, kdo newsletter nedostává a chtěl by ho dostávat, tak rozhodně do chatu napsat adresu, my předáme ke kontaktům a bude ten webinář dostávat. V tom webináři jsou newsletter. V tom newsletteru jsou informace o webinářích, které chystáme, ale jsou tam i zajímavé videozáznamy ku příkladu. Ten poslední byl ze školy Mileny
Ale jsou tam i záznamy webinářů, které my nechceme točit pořád dokola, ale chceme, aby je lidé viděli a mohli jsme jít zase dál. Takže teď tam byl záznam toho našeho webináře a budou tam záznamy další. Tak myslím si, že tohle je ve zkratce to, co NPI teď dělá pro školy, které vzdělávají žáky z SVP, a vždycky u všech takových výstupů vyzýváme, pokud je mezi diváky, posluchači někdo, kdo by chtěl s námi začít na tom víc pracovat, chtěl by sdílet zkušenosti, tak určitě jsme otevření. A opět zase, když do chatu dá svůj kontakt s tím, že stojí o nějakou spolupráci, tak budeme rádi, protože ta komunita těch škol je poměrně malá proti počtu běžných škol a to sdílení zkušeností, myslím, je potřeba a my moc rádi se necháme obohatit i prostě z jiných zdrojů. Tak, Josefe, končím. Skvělý. A předávám slovo vám. Já bych jenom doplnil, že pokud bys vám třeba v rámci vašich osobních GDPR záležitostí bylo trochu žinantní sdílet s námi váš kontakt takhle napřímo v chatu, tak ji můžete poslat určitě přes kontaktní formulář na jehož, nebo jehož adresu vám kolegyně, která sice není vidět, ale sedí u toho chatu, tak vám určitě pošle odkaz na něj. Případně se můžete, ty některé kontakty dohledat i na stránkách přímo NPI. Ale určitě s námi sdílejte vaše zkušenosti, dobrou i horší praxi. Tak si určitě se necháme rádi inspirovat, jak tady Renata říkala. A zároveň i ten odkaz na ty revize.edu.cz přímo na tu dlaždičku, tak budeme opět sdílet v tom chatu, abyste to našli, případně to najdete v komentáři pod videem. Takže jenom, abyste se nebáli, že teď tady padaly různé odkazy a kde všude co najdete, tak nestratíte se v tom. Určitě vám to nějak strukturovaně pošleme a dáme vědět. Takže moc děkuji za tu shrnutí té podpory NPI a děkuji i dámám. Já bych přešel ke sdílení těch zkušeností. Opět už jsme to tady několikrát, line se to prostě už tou debatou, určitě jsme to nakousli několikrát, ale vlastně bych se chtěl zeptat, protože to jsme úplně vlastně nenakousli, že když se podíváte zpátky do toho zavádění té nové informatiky, tak je něco, co byste udělali jinak, nebo myslíte si, že jste to udělali skvěle tak, jak to je, nebo vlastně jako dobře, ale mohlo to být lepší a tak. A začal bych možná Danou, jestli můžete týhle. Asi jo, asi zpětně bych tam viděla prostě nějakou tu sebereflexi, že se to mohlo dělat jinak, ale v té době, kdy jsme začínali, tak to byly ojedinělý nápady, kdy jsme dávali hlavy dohromady a řešili to tak jako nějak na koleně. Protože ta podpora doopravdy na tom jaře byla hodně směřovaná před tím rokem vůči běžným základkám, takže my jsme si z toho vybírali to, co by se nám hodilo. Takže velká pomoc tehdy bylo i myšlení, tak jako kontakty na některé lidi. Říkám, školní ajťák, ten mi vysvětloval, co jednotlivé slova znamenají, protože mi to přišlo, že je to sprostá nadávka někdy. A pak, když mi ukázal v praxi, říkám, aha, tak super, to děláme dneska. Jo, takže tam jakoby je ta změna. Dneska bych asi pořídila trošku jiné pomůcky, ale my jsme začínali bíbotama, s těma jsem spokojená, to je věc, ze které jsem nadšená. A teď vlastně řešíme, jak budeme pokračovat, protože děcka si to nějakým způsobem už ošahali a potřebujeme pro ty starší další aktivity. Takže tady jsem teď načerpala inspiraci od paní ředitelky, krom toho, že se pozvu na návštěvu asi hodně rychle. Tak, digitální laboratoř nám s tím pomáhá nám s tím spousta lidí a hlavně, když se nebojíte, zeptáte se, tak jako té pomoci se vždycky někde dovoláte. Takže nebát se říct si o tu pomoc, ano, že jo? Nebát se a jít do toho vyzkoušet to. Ono ve finále, když si něco naplánujete a ono to nedopadne tak, jak jste si slibovali, tak ty děcka vám dají zpětnou vazbu, zvláště naše, protože ty jsou velmi upřímné a zjistíte, že jste se chtěli naučit něco jiného a oni si to vzali úplně něco jiného. A i to je dobře. Takže i tou praxí vlastně zjišťujete. Jo, takže i tou praxí vlastně zjišťujeme, jestli jsme koupili dobře, kam to posunout, jak ty úkoly vlastně gradovat teď. No, my když jsme s tím začínali, tak jsme tady tu otázku právě řešili, jestli to teda tak, jak je to poměrně narychlo, jestli to bude správně, jestli to bude dobře. A já jsem v tom září své kolegy uklidnila a říkala jsem jim, hele, oficiálně to musíme mít jako kdyby rozjetý až v roce 2023. Takže my si pojďme udělat, tak jak jsem říkala, uděláme si takovou naši vlastní vnitřní pilotáž toho, jestli nám to takhle funguje. No a zjistili jsme po půl roce, že to takhle nechceme. A hned jsme to teda jako aktivně změnili, takže jsme zjistili, že chceme informatiku učit v tandemu. Takže od pololetí učíme informatiku v tandemu.
A to se nám velmi vyplatilo a jsme z toho nadšení my jako pedagogové, jsou z toho nadšení i děti. Protože my na škole jako informatika jako takového nemáme. A informatiku učím já na prvním stupni, náš pan zástupce na druhém stupni a ještě teda jeden kolega, který se na základě tady tohohle z toho všeho rozhodl, že teda si informatiku vystuduje. Takže ten teďka začal studovat. A tak jsme pořád jako kdyby hledali, jak to odučit nejlépe. A hlavně, že my jako ředitel a zástupce chceme tu školu rozvíjet pořád dál a nechceme učit jenom informatiku, chceme ji dál posouvat. Takže my jsme to ty kolegy chtěli jako kdyby jim ukázat, otevřít, o čem ta informatika vlastně je. Proto to teď učíme v tandemu a myslím si, že si to v tom tandemu ponecháme. Děkuju moc. Zeptám se... Jak ty změny přijímají, teď jsme, jako nakousli jsme to u těch učitelů, že se často vlastně bojí už jenom těch samotných termínů, což je i taky výzva hledat, dát si nejdřív ten slovníček možná, abychom se nebáli. Ale jak ty změny přijímají rodiče třeba a přímo ty děti? Jako máte nějakou takhle i tu zpětnou vazbu právě? My jsme vlastně s dětma rozjížděli informační systém během distančky. Tam paradoxně děti pomáhají rodičům. Tam druhá souvislost sociokulturní prostředí, tam to hraje velkou roli. Jsou rodiče, kteří zájem mají, jsou rodiče, kteří zájem mít nebudou. A jsme rádi, že ve spolupráci třeba s OSPODem dítě chodí do školy a účastní se nám výuky. Takže to je jakoby specifikum těch paragrafových škol v některých asi lokalitách. A pak vlastně ty děti, když vidí něco jiného, než byl ten Word, Excel, a najednou si hrajeme, i když u toho máme třeba tu češtinu, matiku, a teď říkám hrajeme, i když se učíme, tak jim se to líbí, protože to něco jiného, jsou to nové aktivity. A pak taková ta bledá závis, my jsme si dneska hráli s Bíbotem a vy jste neměli. Tak u nás na to děti taky reagují velmi kladně, samozřejmě se jim to líbí, ta výuka, ať už v informatice nebo i v těch ostatních předmětech, kde ty digitální hračky, já tomu říkám hračky, ale oni to jsou že vlastně výukoví robotci, tak kde je tam mají, tak na to reagují jako fakt super. Je to pro ně aktivizace, motivace k tomu učení. No a co se týče rodičů, tak jak říkala Dana, jsou rodiče, kteří o to mají zájem, jsou rodiče, kteří o to nemají zájem, ale možná jedna zpětná vazba za všechno, konečně to dítě používá to mobilní zařízení nebo ten iPad, které doma má, k něčemu jinému, než k tomu, aby hrálo hry. Naučili jste je dělat něco jiného. No, tak to je pravda. Zlatá zpětná vazba. Protože když jsem dětem vlastně představovala aplikace, které sledují jejich aktivitu na těch mobilních telefonech, tak doopravdy říkám 10% kapacity toho tabletu, telefonu využijí. A ten telefon má 100%, takže tam pak nastoupila i ta matematika a ukazovali jsme si to, vysvětlovali jsme si vlastně celou tu bezpečnost, jak jako všechno to dát do souvislosti, aby to bylo zařízení bezpečné, aby ty děti se tam pohybovaly hlavně bezpečně. Což v kontextu dětí s mentálním postižením je velký problém. To je zajímavý námět na webinář, tady padá dáv. Zeptám se možná i Renaty v tomhle směru, protože na vás prásknu, že jste taky vlastně učitelka, vy jste to jinak ousla. Tak jestli vy máte zkušenosti, vlastně, jak to přijímají ty děti nebo i ty rodiče vlastně u vás? My ještě stále učíme podle původního ŠVP, to znamená ne podle nového, ale tady souhlasím s kolegyněmi, protože ačkoliv učím podle původního ŠVP, tak ty věci, které jsou teď v tom novém, jsou tam hodně obsaženy. A já teda sama cítím, že ty děti jsou motivovány, že je ta výuka baví, protože oni jsou najednou v tom světě, který je jim vlastní. Oni se v tom světě vlastně vyznají a i cítí, že to, co je tam učíme, najednou oni prakticky využijí. Takže já teda vnímám pozitivní zpětnou vazbu k tomu obsahu, který oni se v té hodině můžou naučit. Takže já z toho mám pocit dobrý. Zeptám se nebo vrátím se ještě k tomu využití těch digitálních technologií funkce ve škole, aby takzvaně neleželi ve skříni, protože tady máme skvělý příklad toho, jak si to nosit vlastně už do té výuky a nechat tu skříň prázdnou. A tady hned inspirace, že jo, v tomhle směru, takže to se něco chystá, ale zeptám se, jak to řešíte vlastně třeba u vás, aby to nebo nebyla tam nějaká obava toho, že se vlastně něco nakoupí a pak to. Tak to ne, my jsme vlastně tohle už řešili tím, že nakupujeme pomůcky, o které je zájem mezi učiteli.
To znamená, není to hromadná nabídka, přijde dealer, vezmeme, co nabízí dealer, ale pan učitel, paní učitelka si můžou vybrat, co by chtěli, takže směřujeme to doopravdy tímhle, co je pro nás využitelný, a můžu říct, že posledních 7 let jsme nekoupili nic, co by nám leželo ve skříni. To je taky dobrá. To je jako, dotace tomu teď pomůžou. Teď těch věcí přibude. Mileno, jestli můžete ještě třeba doplnit, nebo jestli vás k tomu něco určitě napadá. Určitě. Vlastně. Mně k tomu napadá to, že vlastně ze začátku to vycházelo z mé iniciativy, že jsem potkala nějakou tu robotickou hračku a řekla jsem si, hele, tak to je dobrý, tak pojďme se to naučit. A teď už se to obrátilo, že kolegyňky jako kdyby sami si vyhledávají a říkají, je, tohle by se mně líbilo, můžu jít na webinář, můžu jít na seminář, můžu se na to jít podívat někam. A když mi jako kdyby naznačí nebo ukážou, jaký by to mělo smysl pro naše žáky, jaký by to mělo smysl pro jejich výuku, tak ne vždy, ale většinou mě ukecají a potom jim to zakoupím. Takže tímhle způsobem. No a potom samozřejmě, když to takhle mají na přání, tak je jejich cílem a motivací s tím pracovat. Takže vlastně to je dobrý způsob k tomu, aby to pak vlastně využívali sami, když si o to řeknou. Že ano. Je to přesně. Super. Já se, nebo opět to tu zaznělo, vlastně využívání nebo rozvíjení digitálních kompetencí, jak rozvíjí digitální kompetence učitele v těch svých předmětech, nebo jak to vlastně probíhá, protože si tam nosí ty domácí mazlíčky a je tam ještě nějaký jiný faktor vlastně, který to ovlivňuje, nebo jako probíhá to ještě nějak jinak, nebo můžete to třeba ještě tak rozvést ještě? No, tak my u nás ty digitální kompetence fakt máme ve všech předmětech. To znamená v klasický český jazyk, matematika, angličtina, tam si to asi dokáže představit každý pedagog. Ale my to opravdu máme napříč všemi. My si je bereme do tělesné výchovy, bereme si je do výtvarky. Děcka dělají úplně úžasné prostě věci v prvouce. Není to jenom o tom, že vlastně jim dáme do ruky nějaké zařízení a tam si třeba pustí nějakou webovku, ale je to i o tom, že sami si vytvářejí ten obsah. Máme úžasného pana zástupce, který má chemii, takže s dětskama natáčí videa. Máme úžasného pana vychovatele, který zase natáčí s dětma ve družině videa. Děcka už potom jsou schopny si sami, máme, čo zase to říkám na tom webináři, kdy jedno dítě jako úplně ho ten obsah toho učiva nebavil, tak paní Štolka hned mu dala do ruky tablet a tak jako když tě to nebaví, tak aspoň natáčej a udělali z toho krásný jako kdyby výukový video. Takže mi opravdu napříč všemi předměty. Ze začátku, protože vím, kam míříte, ze začátku jsme měli trošku jako kdyby strach z toho, že když jim ty zařízení nebudeme půjčovat neustále, že budou chtít svoje vlastní si vytahovat, takže první samozřejmě bylo, že jim to zakážeme, tak jsme to teda jako povolili aspoň na přestávku a teď už to máme vlastně uděláno tak, že děti musí mít ten mobilní telefon vypnutý zvuk, ale můžou ho mít na lavici a když prostě odůvodněně, mají důvod k tomu ho použít a umí si to zdůvodnit, tak ho použít mohou. To znamená, pokud že ho dělají, píšou písemku a to dítě řekne, hele, ale já potřebuji si ověřit, že tak má dovoleno si ten mobilní telefon použít. Tak to jsme rádi, že to slyšíme takhle, že postupnými kroky se to vlastně uvolňuje, když to má ten smysl. To mi bohužel ještě pořád jsme v tom stavu a já s ním teda souhlasím. A přesně naopak, kdy vlastně vlastní mobilní telefony mají děti zakázané. Máme uzamykatelnou šatnu, máme uzamykatelné šatní skřínky, kde dítě má svoje zařízení uložené. Pokud chce kontakt s rodiči, tak poprosí paní učitelku, může si zatelefonovat, může si ten kontakt vyřešit, ale my půjčujeme dětem vlastně školní zařízení, který máme. My máme digitální přenosné zařízení, ty doneseme do výuky a používáme ty. A je to z hlediska špatných zkušeností a stížností rodičů, kdy děti se vyfotily a proběhla komunikace. Špatně se nám to hlídalo a pak taková ta bledá závis, on má větší telefon, já mám horší telefon. Tak jsme šli tady tou cestou toho zákazu a zatím fungujeme na principu tohodle. Děkuju, opět skvělý, jak se nám tady schází jiné zkušenosti. A já bych vlastně na závěr se zeptal na jednoduchou otázku, nebo nevím, jestli jednoduchou, ale na základě toho, co tady už i zaznělo, tak co byste doporučili ostatním paragrafovým školám, jak se připravovat, i když zatím nepočítají, bych potrhl, nepočítají s tím zahájením výuky od toho 1.9. teď 2022. Mileno.
Předám slovo. Tak já to možná vezmu trošku ředitelsky. Vemte to. Za mě, udělejte si audit. Jak personálu, tak materiálu, tak všeho, tak financí. To je to hlavní, to je to gro. A potom, až ho budete mít, tak nebojte se a běžte do toho. Výborně, tak to já jsem čekal, že to bude obšírnější, že ředitelský znamená, že to bude. No já jsem vám právě chtěla říct, nebát se a jít do toho, protože je to zkušenost na obou stranách, jak pro ty děti, tak pro ty učitele. A posouvá to všechny, protože v základu se učíme jeden od druhého. Ty děti v tomhle směru nás naučí taky spoustu pěkného. Super. Pomalu se chýlíme ke konci, máme 5 minut do konce, teda jakoby oficiální té hodiny, ale jako probrali jsme to tady skrz úplně. Já bych se zeptal možná Renaty, jestli chce na závěr něco ještě, jak to tady poslouchá, protože taky je to pro ní nové vlastně, tady ty slyšet ty zkušenosti, jestli k tomu něco napadá, nebo jestli o něco se chce ještě podělit. Ne, já jsem moc ráda, že jsme se tady mohli potkat, že jsme si o tom mohli popovídat, že s námi byli virtuálně přítomní i další učitelé, ředitelé. Jsem zvědavá na to, jaké dotazy se objeví v chatu. Pro nás to bude určitě velmi inspirující, protože budeme vědět, že to jsou ty témata, která ještě nejsou dojasněná. Taky jsem moc ráda, že se tady sešli zástupci škol, které jsou hodně rozdílné a že ty její zkušenosti tedy jsou velmi dobře využité pro větší množství případných účastníků. Tak z toho mám velkou radost. A velkou radost mám také z toho, že to téma, to naše těch paragrafových škol je takhle řešeno, nebo začíná být řešeno takhle koncepčně. A úplně souhlasím s kolegyněmi, protože si myslím, že má cenu se do toho pustit a začít. Jo. Nejenom kvůli tomu, že je to věc, která je povinná, ale myslím si, že ti naši žáci na to opravdu reagují velmi dobře a že je to jedna z cest, jak je pro ten jejich budoucí život připravit. Že je pro ně úplně nezbytné, aby dokázali s tou digitální technologií pracovat, ale že to není jenom práce s digitální technologií, ale to informatické myšlení, tak jak je překlopené do těch našich minimálních doporučených úrovní, je vlastně dovednost řešit nějaký praktický problém, umět si ten problém nakrokovat, umět se poučit z toho, jak ten problém řešil předtím, tak co z toho si vezmu do toho řešení toho problému teď. Takže to nejsou jenom digitální technologie, ale je to prostě věc, která se týká konkrétních životů těch dětí. A myslím si, že nemůžeme učit pořád dokola tak, jako jsme je učili v roce 2004, ale že tohle je ta cesta, jako trošičku to otevřít a udělat to pro ně zajímavější, motivující a smysluplnější. Já si to opravdu myslím a potvrzuje mi to i ta moje zkušenost s žákama. A jsem ráda, že to samé mi tady potvrzuje Milena i Dana. A teď nevím, jestli to není až příliš agitační. Agitační to určitě není. Myslím si, že i tím charakterem rozdílnosti těch škol, jakože, že to není, nevypadá, že jsme to tady, že jsme se zvali jeden vzor, podle kterého jeden. Já bych řekla, že každá paragrafová škola je svá a specifická. Ano, jo, takže za to jsme vlastně moc rádi, takže agitační určitě ne. Ono, jako všechna ta čísla směřují k tomu, že bohužel chtě nechtě ty digitální kompetence jsou, nebo digitální dovednosti, chceme-li, tak jsou těmi dovednostmi budoucnosti a už nás to ovlivňuje velmi i v současnosti. Takže vlastně to není agitační, ale to realita, která podle všech těch ukazatelů nastává. Já bych chtěl moc poděkovat. Ještě to závěrečné poděkování proběhne, ale teď, jestli ještě Renato můžete pozvat možná na nějakou nejbližší akci, jestli máte už termíny. Jo, ráda bych. Ráda bych, protože už příští týden, to znamená 11. května ve středu o 4 hodin, je možné si ještě stále přihlašovat na webinář, ten nový webinář, který je už určený spíš pro učitele a budeme řešit jedno z těch témat data, informace, modelování. Povede ho Milena společně s kolegou Markem. Budou představovat své konkrétní výukové aktivity, s kterými mají zkušenost, které mají odpilotované. Bude tam prostor pro učitele, kteří se připojí, aby se mohli ptát, mohli případně i mít nějaké doplnění nebo mohli reflektovat i své zkušenosti, i když uvidíme, kolik se nás tam přihlásí, jestli pro to bude prostor. Tak to je ta úplně věc, která je nejbližší už příštím týdnu a je možné se přihlásit přes tu dlaždici paragrafové školy, která visí na Revizédu.
Skvělý. A tam najdete i ty další akce, předpokládám, takže to se určitě, jak jsem říkal, nebojte, ten odkaz pošleme do chatu, nebo bude určitě součástí i vlastně popisku tohoto videa. Já bych tedy obecně vás nabádal k tomu, ať sledujete ten www.revize.edu.cz vlastně obecně, protože všechny ty informace nejdůležitější k těm revizím ohledně informatiky, tak tam najdete. A závěrem mi dovolte moc poděkovat dnešním hostům, nebo hostům dnešní debaty, kterými tady byly Milena Tungerová, ředitelka základní školy Kroměříž 1. máje. Děkujeme za pozornost. A Dana Staňková, zástupkyně ředitele ze SŠ a Tišnov. Pardon. Děkuju za pozvání. Děkujeme a děkuju i své kolegyni Renatě za to, že tu byla, doplnila ten kontext a ty další důležité informace. Děkuji a já si také dovoluji poděkovat Josefu Daškovi za skvělé moderování. A já také děkuji a červenám se. Dámy a pánové, to je od nás pro dnešek vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost, že jste s námi trávili takto dnešní odpoledne a budu se těšit někdy příště na viděnou. Naschledanou.